každý, kdo tečka dá sub, tak si pro něj vysleču moje triko, ukážu mu svůj sixpack a bude moc si se mnou potřebovat s rukou, když mě uvidí IRL. Jedna jistá influencerka Hella. má znovu soutěž o rande. Já musím akorát najít ten Instagram profil, že to není přímo u ní, tak bych se tam musel screenshotovat. Jak sleduju Adama Kajumiho na Instagramu, tak nemusíte tomu věřit, ale kolikrát to pro mě byl přísun, co se týče kontentu. To byl pro mě normálně, normálně kontenty Instastory sám o sobě. Ale tentokrát sdílel agenturu, která se zabývá tím, že spravuje o own... profily. Což samo o sobě je naprosto jako to, ale naprosto dokážu docenit ten biznis pro to, velmi cool. Nicméně, přidali jeden velmi zajímavý Instagram post, na který jsem se prostě musel podívat, protože vám ho naštěstí můžu ukázat. Chcete vidět tohle naživo? Emoji, co je tohle za, če, co je tohle za ovoce, ta, um, co je tohle za ovoce, Peach? já vím, co to je anglicky, já, já nevím, co to je česky, broskev, ano, dva emotikony broskve, kapky, máte možnost, já jsem idiot, máte možnost, dnes začala na OnlyFans kafu soutěž o osobní setkání, vítěz bude vyhlášen v 13.2.2023, kolik je času, ok, ok, ještě týden, to je psych to je cajk, to je cajk. A nejhorší na tom je, že já myslím, že tohle není poprvé, co kafu něco takového dělá. Nevím, jestli to byla kafu, ale vím, že podobná, uh, s, podobný rande s influencerkou tady bylo už někdy. Počkej, já, hle, abych nekecal, jo? Rande influencerkou. Jo, tak byla to kafu i minule, dokonce jsem na to dělal uh, reakce. Kafu to dělala už jednou, teďka to dělá po druhé. Byla to kafu, jo, byla, byla, byla. Jo, bylo to, jo, bylo to s ním, jak tam měl to auto. Není to u ní na profilu. Omega, ale už jsem tu dva měsíce. Ale je to na tady téhleté agentuře. A v čem vidím strašně velký problém? Není ani tak to, že vyhraješ rande s influencerkou. Super. Ta, influen ta influencerka s tebou pravděpodobně spát nebude. A pravděpodobně to rande bude trvat tak 10 minut, protože z toho bude chtít utíct co nejrychleji a bude chtít jenom pofarmit uh, nový subscriptions na fans. Pokud se do té soutěže seriózně zapojí s tím, že budeš doufat, že, že mezi tebou a tou, uh, tou OnlyFans modelkou jako něco bude, tak musíš být silně naivní, jako fakt brutálně naivní, jo. jako šíleně moc. No ale taky jeden hodně zásadní problém, který u tohohle je, tak je to, chcete vidět tohle naživo. Vyloženě ten post indikuje, že ty když vyhraješ, tak s ní budeš mít sex. Ty když vyhraješ, tak uvidíš jí, jak leží na posteli... Má mini a čte si knihu, to ten post indikuje, to je insane. A to na, ten, to, na to OnlyFans a do té soutěže přitáhne o to větší úchyláky, kteří se budou účastnit toho rande. A já prostě, tvlně mě by zajímalo, co prostě těm lidem probíhá v hlavě, když tady tuhle soutěž prostě dělají. Kamo, já normálně nemám nic proti OnlyFans, ale tohle je bizar. Tohle je fakt jako šílenost. Mě by ráně zajímalo, jak dopadlo to rande minule, protože já už jsem to potom jako dál neviděl, žádný stories nebo něco takového, nějaký progres. Mě by zajímalo, jak to dopadlo minule. Proběhlo to vůbec? Byl vůbec nějaký výherce? Já si nemyslím, že vůbec byl nějaký výherce, protože si myslím, že by, jako tu bylo snad, by se o tom mluvilo snad ještě víc, jako o té samotné soutěži. Takže, hele, moje teorie je, že buď to tady žádný výherce nebude, nebo když bude, tak to bude někdo, s kým budou dopředu domluvení. A reálně to pak nebude ani žádný Insta Stories, nebo bude to prostě někdo, koho kafu bude znát. A nebo kdyby to náhodou, nějakou záhodou fakt vybrali, někoho natolik zoufalého, kdo by se do toho seriózně zapojil s tou toho, že s ní půjde na rande, tak to rande bude trvat tak 10 minut. A jo, to prostě. Nebylo tam předtím něco s Kajomy? Nevím, jestli to předtím vyhrál Kajomy. Vím, že v obou případech to Kajomy sdílel. Což je zajímavý. Takže tady tohle jako... Hele jo, já jsem aj... Kafu, Kafu je ta stejná holka, která říkala, že jí nesledujou děti, že podle, sta... podle statistik 80% jejich diváků jsou dospělí lidé, což ano, ano, definitivně, dospělí lidé, kteří se s radostí zapojí do takové soutěže, dospělí, rozumně nebo nějak logicky smýšlející lidé, ano, těch stejných 80%, dopravdy, takže tohle je jako fakt extrémně bizárno. A chtěla bych domhle dohledat jako Víc informací že můžeme se bavit o tom, že to je prostě bizar a že doopravdy prostě, pokud fakt chce jít s někým z OnlyFans na rande, tak má asi trošku jako níž stanovenou nějakou lačku hodnot a samo o sobě to působí trochu zoufalé, jako zoufalý způsob, jak si nahnat ty subscribery na OnlyFans, i přesto, že jich tam má jako docela dost sama o sobě. Nejvtipnější, pod tím, nejvtipnější je to, že tady doslova každý jeden komentář je negativní k tomu teda až na za zkoušku nic nedám, tak každý komentář je negativní. A pak je tady Adam Kajomi, jdu se posnažit vyhrát hoši. Kajomi, už rovnou napíše, že ano, dostal jsem zaplaceno, nebo lomeno, tohle je doslova moje agentura, budu z toho, z téhle soutěže profitovat dopředu. Protože je tak těžký. A zažil to na OnlyFans kafu, Čet, hele, já mám rád content, já mám rád vás, ale nevím jestli ne na tolik, abych si teďka zaplatil OnlyFans kafu a zjistil, jak vypadá ta soutěž. A zároveň bych vám to ani nemohl ukázat, protože pravděpodobně bych dostal permaban, jak za to, že tam bude nějaká nahá prdel a... A pravděpodobně by mi na hlavu přistálo trestní oznámení, že ukazuju o, o, content za paywallem, takže... Takže to bohužel asi udělat nemůžu. Není to risk, který jsem ochoten vzít, ale... Je to, je to fakt něco, ty vole. Prostě Če představte si, každý, kdo teďka dá sub, tak si pro něj vysleču moje triko, ukážu mu svůj sixpack a bude moc si se mnou potřát s rukou, když mě uvidí IRL! Wow, šílené! Šílené! Šílená soutěž! Let's go! Platí pro všechny donaty, velká akce! Jej! Já jsem dal sabát, to bylo předtím oznámení. Ale děkuju Lil Doč za ty dva měsíce. Děkuji, děkuji, děkuji. A zúčastní se, to bude content. celá jistě už není dávno vybraný ten, kdo tam půjde. Určitě ne. To je poctivá soutěž. A ten sixpack nemáš? Myslím, mám.